Vítejte na utajované základně. Vítejte tam, kde i východoněmecké počítače jsou počítače. Představíme si dnes rodinu východoněmeckých strojů KC-85 a KC-87. Zde máme obdobu KC-85-1 a KC-87 bez basicové hromky Robotron Z9001. V tomto případě máme basic osazen v kartridži. Nyní počítač zapneme. Vlezeme do basicu. A jsme tam. Vidíme, že máme i rozšířenou paměť. Toto je počítač KC85/3, což je východoněmecký počítač odvozený od KC85/2, liší se od něj pouze tím, že je vybaven ROMkou s BASICem. Další zvláštností je to, že sice poskytuje barevnou grafiku, ta je ale velmi pomalá a při přístupu do videopaměti na obrazovce prší. Podíváme se teď, jak se s tímto počítačem pracuje. Samozřejmě si ho zapneme. Smazala se nám obrazovka a vypíše se nám úvodní menu operačního systému HC Chaos, Cassette Aiding Operating System. Vybereme si v něm položku Basic, buď pomocí šipek a Enteru, anebo Basic napíšeme jako do příkazové řádky. Je podobný svou úvodní otázkou Microsoft Basicu. Nahrává se do Basicu pomocí příkazu cload. A uvidíme, že záznam se skládá z jednotlivých bloků, které se do počítače postupně sypou. Toto je připojení magnetofonu. Při aktivitě kazeťáku se rozsvítí tato LED dioda. Kazeťák je aktivní. Počítač začal nahrávat. Našel program Frosh a nahrává teď jednotlivé bloky. Které jsou číslovány hexadecimálně. Stále se nahrává, žlutá LED dioda svítí. Zhasla a program je nahrán. Programy v Basicu můžeme se teď podívat, jak pracuje. Díky poměrně pomalému grafickému výstupu o žádného rychlíka. Vidíme, že počítač disponuje barevnou grafikou. Možná vás budou zajímat i zvukové schopnosti tohoto počítače. Spustíme si proto jednoduchý klavírek. Thank you.
Prekneme teď program a všimněte si, že zvukový generátor stále hraje.